Ahoj, já jsem František z čokoládovny Troubalice. Často se nás ptáte, jaký je rozdíl mezi kakaovým nápojem a teplou čokoládou. Kakaový nápoj je určený k přípravě kakaa. Míchá se s mlékem. Kakaový nápoj obsahuje pouze 2 suroviny. Za prvé kakaový prášek Natural. Za druhé třtinovou šťávu Panelu. Náš kakaový nápoj neobsahuje žádné náhražky ani umělotiny. Kakaový nápoj máme ve 3 baleních. Malé, větší, největší. A teď vám ukážu, jak si každé ráno připravuji kakao. Vezmu si kakaový nápoj, hrníček s mlékem a mixík. 2 vrchovaté lžičky rozmícháme v mléce. A je to. Mňam.